Čau všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude úchylové v mém životě 3. Tahle série je u mě na kanále neskutečně populární a neskutečně vás to baví, jak tak koukám. A pokud vás to bude dál bavit, tak dejte like a budu točit vlastně další díly. Dnes si přečtu dvě storky, které jste mi psali buď do komentářů nebo na Instagram, to je úplně jedno. Pokud chcete někdy do mého videa, tak mi napište svoji storku a třeba bude v mém videu příštím. První storka je teda od Anny Polákové. Ta holčina trochu zapomněla na čárky, nebo jakoby čte se to docela špatně, ale nevadí. Mně se taky něco stalo. Začalo to krásným dnem. Šla jsem ze školy a od školy je taková cesta, kterou se jde na hřiště. Zrovna tam nikdo nebyl a tak jsem tam šla. Protože jsem čekala na kámošku, až přijde z obědu. A přišel tam nějaký chlap. Vypadalo to, že je opilý a řval na mě něco v tom smyslu, co tady děláš, holčičko? A pak se rozeběhl za mnou. Tohle se mi opravdu stalo a jsem ráda, že mi zrovna, když se ke mně rozběhl, přejel autobus. Stalo se mi to před 3 týdny. Nemůžu ručit za to, že je to 100% pravda, ale vypadalo to napravdu, protože takovéhle stalky se normálně stávají, neměl by se stávat, ale opravdu se to stává. A i teď včera se mi takováhle podobná stalka stala. Nebo jako, jasně, nebyl to úchyl, byl to jenom opilý děda. No, takhle. My jsme s kamarádkou stáli na zastávce a čekali jsme ještě na kamarádku, že pojedeme na trénink. A teď tam přišel nějaký divný opilej, řekneme děda, no jako vypadal jak děda. A začal na nás něco mluvit. Úplně stál u nás, začal něco mluvit a my úplně jako, no dobře, jako jo. Prostě mluvit pořád a my jsme šli prostě nahoru na tu zastávku a on nás koukal, ale pak nás nekoukal už, já se umím teda vyjadřovat. A něco říkal nějakému dědovi, který stál vedle a ten děda ho úplně ignoroval a já úplně, ha, no dobrý. A díky bohu teda nejel s námi autobusem, ale jasně, nebyl to úchyl, ale je to takové nepříjemné, protože nerada, když mě někdo obtěžuje, prosím, neobtěžujte mě. Další storka je od Team Dance Hořice. Když tak to píše Wendy, takže je to od Wendy. Kamarádka šla od babičky, zastavila auto u křižovatky a ona stála na trávě. A on si jí zeptal, kde je zastávka nebo nádraží, teď nevím. No a ona mu řekla, kde to je a on na ní, že ji neslyší, ať jde blíž a ona zvýšila hlas. A on, ať mu teda říct do auta a ona ne, že jde domů. A on vylezl z pistolí a řekl, nastup si do auta a v tu dobu vylezli sousedi a začali ho fotit a on řekl, dělej a lidi na něj volali policii. Nechtí být a on rychle nasl do auta a jel. Já jsem to nemohla přečíst, protože to fakt šlo těžce. Jakoby, co bych o tom řekla já, upřímně, jako promiň, ale upřímně nevím, s tou pistolí mi to přijde trochu možná přehnaný, trošičku, já fakt nevím, neříkám, že to není pravda, ale taky neříkám, že to je pravda, protože je to trochu divná storka, jako že by vylezl z pistolí a tohle dělal. Když tak napište do komentářů, jestli věříte nebo nevěříte, protože já nevím, já na to mám názor jakoby fakt takový smíšený, že 50 na 50, 50% protože věřím a 50% že nevěřím, protože pistole jakoby se neobjevuje normálně u lidí, jako tady nemám na posteli pověšenou pistoli a jako prostě pověšenou, to je jedno. A já teda mám smíšený názor, ale do komentářů napište, jestli věříte nebo nevěříte a proč. Uvidíme se někdy u dalšího videa a zatím čau. A teď jsem dala jinou hudbu než Melanie Martinez, takže musíte dát like. Čau. Mám tady kousky džínu, protože jsem si stříhala džíny. Můžete, vidíte to? Mě to křuplo. A to je ta druhá, počkejte. Right.